Na Kometu online? Ano, Faster.cz vám přináší vysokorychlostní Wi-Fi připojení během každého zápasu v DRFG aréně. Své zážitky ze zápasu nyní můžete díky Fasteru sdílet rychleji než kdy předtím. Antény Faster.cz pokrývají každou část arény bezplatným internetovým připojením. Stačí se jen připojit k síti s názvem BeFaster.cz/free a máte k dispozici 200 MB dat. BeFaster.cz, rychlejší než puk.